račte vstoupit do světa dočasnosti, masek a převrácených rolí. Vše je tu dovoleno a nikdo se na vás nebude zlobit za to, že jste mu pošlapal nohy nebo urazil jeho jemnocit nějakým posměškem. Vítejte v zemi chaosu, hudby a tance. A bude tam každý masopustný program. Masopustný program. Zhruba od poloviny 90. let se nám tady objevují slavnosti masopustu, které velice připomínají ty, které známe z různých pramenů a zdrojů, které se konaly zhruba od období raného středověku. Je to období, kdy dochází nejen k obnově přírody, i k obnově společnosti. Má to teda i jakýsi sociální význam, především v tom, že tady dochází k převrácení hierarchie, odpouští se tu jakýsi ventil páry. Ten je tak úžasný! A jasně, můžete k tomu klidně křičet! Ten obrácený status, který vlastně velmi dobře umožňuje maska, navozuje atmosféru takového svobodného projevu, kdy člověk může říct to, co by si v tom běžném životě nemohl dovolit. Dneska tedy zkoumáme různé podoby těchto masopustních slavností v různých městských částech. Konkrétně teda jsme se zaměřili na letenský masopust, břevnovský a potom na takový masopust, který je už vlastně na okraji Prahy, což jsou Roztoky. Ten masopust začíná v Roztokách u zámku, kde teda se děje to oficiální předávání práva masopustu starostou. Zároveň teda je jmenována nebo uvedena nová královna, která vlastně je takovou tou hlavní osobou. Vlastně to je takové specifikum tady toho roztockého masopustu, protože v těch tradičních původních vesnických masopustech vlastně královna masopustu nebyla. To byl buď Bakus, nebo nějaký vlastně ten hlavní prostopášník, který byl tou hlavní osobou, která dávala podnět všem těm rozpustilostem. Masopust si konstruovala každá společnost v různých historických, kulturních i politických kontextech. Tato ritualizovaná slavnost byla výsledkem jejich představ o vlastním uspořádání a rovnováze. Zajišťovala zároveň jakousi sociální očistu a zdá se, že takto je znovu promýšlena i ta dnešní podoba masopustu.